Bonjour. Jo, já si čas. Jo, to je jedna. Můžeš. OK. Jsi ještě nevyhrál, to je, to je problém, ne? Jako mě to, pánové, přišlo strašně mocný, úplně hrozně mocný. I'm very, very sorry. Martin? Colink? Kdo jim to míchal? Ty jsi mi to sýval. Kámen snět? A to ještě nevíš všechno. Goblin? No. Už jsi skončil. Tak přemýšlím, no, jestli ještě pokračovat, tak ještě dám tu moje pětu. Krám, on vydal svou ruku vlastně. Já to tady už, ty jsi to snímal. To je druhý kol komandra. Vaše to moje many, že? Nebo tři many dokonce. Pane bože. No, vaši, tady to je zajímavý. Ale bylo to random. Bylo to random. Tak jo, tak já dám deltu, seknu hezky, co mi zbývá, to mi zbývá má. Tohle jsem já. Mm-hmm. To je od kníra. Tak problém, to musí člověk umřít. Tohle to je historická hinda jako moje. První kola, jejíž. Je ten díl okraj. Tak, ten díl okraj. Tak já to trošičku balíček. Mám ještě jednu. Mám zlepšený. Příště jinak, příště. Dal si mu to ano správně. Já mezi tím zahraju tohle. Dám si dvě knihovny do hrbu a jízím si kartu. Jo, dvě karty do knihovny. Dvě karty do knihovny do hrbu. Do hrbu. Do hrbu, do hrbu. Do hrbu. Ale no, Lexus, sakra. To je docela druhá kartička. Ten musí se zpátky. Jo. Takže, no, takže míchání opakovat. A to jsem to tu míchal, to bys nevěděl. Nalízneš. Nalízneš. Mm. Teda mám pocit, že i tenhle možná. Ne, musí umřít, tak je to jedno. Ještě aby se ten kartu nezamíchal zpátky, protože je to. Tak jenom to se jděte. Já se význam. Tak. No nic. No tak vám. Tak levní karty jsou na něho, no. Jako kouní se třeba probu, nebo věc tam hraješ, probu, nevím. Mám tam probu. Níž artefakty, prosím, prosím, šupni kouta. Můžeš. Ty neníčíš artefakty. Hodím tady za marketu Suda, Suda je vin, takže Michá dostane 3 damage. Dostane 3 damage. Se no, ale pomalu úspěšně začíná. No, tak zkusím dát asi komandra. Komandr? Za mě jo, není to nějaký smrtící counter spell zatím. Porcel? Není. Není? Tady taky ne, jsem si to půjčil a nic. Tak, tady zkusím dát. Kuklem. Jízdem, ale to má fakt jen dobře. Za další manuvej další. Další. Je to trošku jako přísný, jo. Seknu. Tady další. Tady nevím, jak tohle budu střílet teda, no. Musím se zpomalit pak. A slow motion. Tady proměním close. Takže vlastně byl trigger ještě. Tak exilnu ti jednu tu kartu. Jakou? Tady třeba tu zemi. Tohle to seknu, prohodím to, přijde do hry, ne, přijde do hry vlastně, to ne, tam už je. Tak s tím, tak za jednu manu, zkusím Emery. Já si myslím, že víme, dokud budeme šít, ne? To je jasné, jasné, jako. Four cards. Myslím, že to není multiplayer, že to je 3-1. 3-1, jako, to se to povedlo, až tím jsem vlastně. Ještě jeho nový kost, tak to jsem tu přesně na triggeru špatně. Tak vám, tak se jízme teďkon? No jízně, no, co máš dělat s tím? Co máš dělat se mnou? A koukám, že jsem nedělal misplay, musím se sem topnout to, protože to je chyba, nevadí, jeď. No, jednou ti to projde, dvakrát už ne. No. Si stěžuješ, že máš druhý kolo? Jdu, už to chci jenom ne? No právě, není červený. To je špatný. To je hodně horší kolo. Hodně horší kolo. Se omlouvám, Marcel.
Zdroje all permanence. Já říkám, takhle mi to nemohlo vůbec přijít do ruku, což je úplně legendální. Král. Něco do ruky, něco na spodek. Věří, že to je super. Něco do ruky, něco navřekne, něco na spodek? Tohle něco z toho chci. Jsi taky potkali dvě. Náhodně. Tohle je jiná verze. Do ruky, na spodek, na vršek. Tak jo, tak tohle je špatný. Udělám to. Ach jo. Mě taky nepřišla, ale naštěstí mám tu sklad internu, tak se aspoň seknu znova. Ale kdyby jste to byli byste třeba těch učil, protože to máš silný už tady nějaký má. Mana krev se mi taky do hlavy zahodí jako silný. Co není tak úplně silný. Tak se seknu ještě za dva. No jo. Nedá se svítit. Myslel jsem si, že to je ten druhej. No, asi. Já musím si myšlet, co... Je to basic one? Musím si myšlet, co má... Co basic? Basic tak nepotřebuji. To není tak silný podklátilce, ale... Když tam nepřijde, když tam nepřijde nějaká nepříjemnost typu... To není moc. ...za nul, tak někdo to sejmě tady. Zhra za nula. Tak bude sranda, no, protože... Black one tady nepřijde. Jako na plešat, ale byl by tam plešat. Ale když by tak teď to vidím přesně. Já ho nebudu surroundovat. Ty nemůžeš, že jo? No jasně. A dali to někdo. Black one by tam šel, no. Právě, no. Ten tam nemám, ale šel by tam, no. Tam. Taky mi to úplně vyšlo. Tak to bude nedá, no, to bude one man show. Jo. Správně, hlídej mu to. Jo. Se bude, že jste na dva se tak to zabili, jo. Víš tam, já ti to říkal doma. Jsem tě chválil doma. Ty se všímáš věcí, co nikdo jiný moc ne. Já mám tady zem, já mám skraj. To se asi hodí. Tak zahraju sem serpentu, jednu manu líznu. Za dvě manu zahraju. Spell skytu. Čili to je jedna jednička, jo, nám to. Je jedna jednička. Má to nám tady counter. Jo. Nebo... Tady, no. Líznu. Můžeš měnit karty, vizaci karty. Takže to hraju seknout, ty vole, jedna jedničku. Já si myslím, že tam je i něco, jako, že si to s artefaktu dělá pět pětky, ne? No, to by bylo tě stačilo. Jestli se teda zakastuju, jak líznu, a pak dávám z kraje, když přijde hry. To by bylo tě stačilo, by nám utlouk artefaktama, ale tady co vidím. No. Tak. A na líznu. Vtapnu dvě... Vtapnu... No jako zabavě asi jednou na půl, ale... Kdyby to tam černo. Mám jednu v půlu, vtapnu... No já už tady tři půl. Za dvě... Zahraju. Talisman, líznu... Zahraju. Mox, líznu... Jednu manu ekvipnu tady. Stone Coil Serpentu umře, z dvě karty. One Man Show, co? Já nevím, no. Tady ty věci se patří hodně. A on má občas někdy problém, on tady vloží jako hromadu věcí, ale pak nemá prostě to mining combo, který mu to bylo. No nemá, ne, s tím ještě ho nemám. No a jako, ať má tady mistra Commandera, tak jako bude říkat, že si líže. To by zase už exproof a nebo delete. Tady asi to bude muset seknout. Ty Hexproof, jenom dělí, to jsme ne. Nebuď to, vole, a nebuď to snou. To je už zajímavější. Už jsem hrál. Jsi to saknul? No. Jo, za to jedno manu, jasně. To jsi nám mohl vymazat hroby. Tak já zase tady něco prohodím. Třeba Shuel s tímhletím. A zahraju za tři many, vlastně nejenom tři many, jenom jako co čtyři many. Wow, that is crazy, čtyři many, jo. Prosím, prosím, člověk, asi mi nepřišel tam, ať já vím, co mi přijde, no tak nevadí, mám aspoň nějaký trošku damage. Tak zahraju ty jen, chyba.
Miro Nebesič. A volím Miran. Tvořím, když zahraju artefakt, tvořím kolores Mir artefakt víče. Uh-huh. Jako jedna jednička? Jedna jednička, no. To je přesně do toho v kampi. Jo, že se budeš vyzat jako krát. No doufám, no, ale ještě jsem furt nevyhrál, mám někam damage, aspoň už tady můžu útočit tady za tebe. Za tři. A jdeš. Černá. Tam to tam není, no, ale tak prostě... Jo, musíme to ještě vylepšit. Tady má kolega je zatapovaný, no tak to je krásný. Útočím do tebe, má to flying, máš to s flyingem, nemáš, veď? Tak jo, tak já si to prohodím. Tady za týpka. Aha, ninjitsu, jasně. Že ti dám za tři. Já ninjitsu je tam za čtyři, ne? Tu nám ninjitsu za čtyři, nebo jim číst. Aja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 j
Můžete se zahrát takhle a může hrát. Jo, až takhle. No, tak černou manu má. Tak to je dobrý. Živůtek. No to se vyplatí. Na ně přišli strašně úplně. Tak já doufám, že mi ho budete chránit, jo, protože to je jediná šance, co vás může spasit před tamhle tou hrůzou naproti. Já mám tam hodím na setu aspoň. Já nemůžu si říct. Ty krávo. Dobrá, máš dobrá. Já můžu hrát? Nebo ještě... Můžu kompas vlázím, ale ať je plná. Já ji nechám plnou, to je jako jasný, že jo. Takže můžu. No, můžeš. A moc nemáš blokerů teda. Jedno. Jeden mi stačí zatím. Tak já bych zahrál komandra. Wow. Jdeš na mý problémy, ale tady je strašně, že nějaký neškodný ninjova. Já mu pomáhám, tak doufám, že bude. Není tohle za jedna? Ne. Ne? A bude další skvěl, jo. Hodně. Bude to aspoň házelo do graveyardu tu ty karty, jestli si vylízal k smrti. Se nepůjde. Trošku se bojím, můžeš rád. Takhle jo. No ta, teď mám připravenou kostku. Ty se bojíš, jo? Já mám pocit, že tohle ta se bojí, teď jo. A pojď si nebudě si dej. No tak nedám, prvé. Tak, líznu. Interesting. Dobrý, že to tady není lízání, protože se to tam stával do ruky, takže to se mě vůbec netýká. Ne, ninžů se to právě netýká. Takže já tady mám problém a musím tam nějak projít, jo. A jak je to velký? To je tu 5, prosím tě. Je dozadu, jo. No, myslíš takhle, lojalita je tady 5. Já mám dát 4. Kolo jsem vám získal. Tak to je trošku špatný. Já už jsem se tam lízal, takže už si lízat nemůžu, že jo? Ne. Tak ne. Ty jen neumíš počítat, ale já ti to říkat nebudu. Jo, no. Hraj hru. Nevím, no tak to... 4 umím dát, říkám, 4 umím dát. Já to jako prodávám 4, takhle s tím má unblockable. Can't be blocked. Ale 5 neumím dát. Jako autočitelná blokera, že jo? Zatím to máš dva autočící. Tyhle vedle. Když co mu radíš, ty vole? Jsi sám proti sobě, ty vole. Tak to ale jako, teď to nemůžu nezahrát, když to takhle řekneš. Oh my god. Jsi sám proti tak sobě, jo? Tak to jsem mu ano, dobrý. Takže tady máš blokera, co to je? Jsem mu burný na jedna, takže to prostě jako by nic není. Dobře, equip. Tady dám červená, no, nejmenc. Equip. Joru. Zkusím to knout. Duky narsety. Ještě pozor, ještě tady dance. Can't be blocked, tady dance. A všechno do narsety, nebo to bude všechno do narsety? No, tak chci to docela dělat. 3... Já jsem se vás snažil trošku pomoct, že mu pohledit. To se to nevydržela, no. Pohodě. Takže můžu hrát dál, paráda. Tak zahraju zemi. Za kolo. Zahraju za 4 many. Tornado, tady teda tady demo. Fíznu. Zahrál za zemi. A Ancient Tomb za dva. Za dva, ty vole, to tady je to. Very, very sorry, já si na to musím zvyknout. líznu. A vytvořím tady jednoho Mira. Jaký je to Kenata? No, mám něco takovýho. Na toho Mira vůbec ne, jako nikde nemám, ty jo. Tak, teď mám tady tohle, tak za tři manu zahraju, teda za jednu manu zahraju Altar. To už se přibližuje k tomu kombu, co bych tady mohl mít. Těho ale nevidím.
Já tam moc nevím nic, že to má plný, že jo? Jednu manu tady ven z tohle a vy si teda odevnete jednu kartu každý. A já si tady udělám... Do hrobu? Jo. Ale můj mystical tuto... Škoda, to není instant, ty jo. Já tam mám líč, ne? Já škoda, že to není instant. Tři karty... Teď nevím, jestli teda... Vy to stejně nemohli zahrát, ne? Já myslím, že teďkonce jsem vyhrál zrovna. Ještě si nevyhrál, máme tady otevřený many. Hrál jsem Grand Spray. Komba. Já to chci vidět postupně. Mm-hmm. Já taky můžu něco hrát. Jo. A tady za jednu manu equipnu, tady z toho posledního, z tohohle tady nova, equipnu tady jednu tu umře. Takže si dvě karty. Potřebuji jednu. Jeden artefakt. Nevím, krásný artefakt, ale... Co jedno líznutí ještě, tak zkusím ještě jedno líznout, no. Že ta vědomí jde, no. Jo? No, tři. Tři, no. Dva seknu. Jo. A je tady, no. Seknu. Jednu manu, zkusím spolu Grief Drum. Review cast artefakt, on top. Oh shit. OK, takže teďka... Triggeratory a tohle to. Dobře, takže teďka bys vlastně házel hrozně věcí. Tohle je furt, no teď už bych stačil jenom hrát tohle furt kola. OK, tak já zahraju Tefry Protection. No tohle neprohraješ ty, ale všichni ostatní. A to mi vadí? No to ne. Dobře. Takže... to teď konu dělat, jo. Dobře, tak zahraju... já to ještě budu šetřit, dokud tam nebude to kombo a pak to zahraju. No ne, tak dobře, tam si tak... 50 mandu půl a zahraju 50 dobře, krát. Dobře. No to zpět dál. Dobře. Jsou 50 krát, vy 50 krát dáte dohru. Dobře. Jo? On taky. Takhle, já už ne, já jsem... Zahraju měsíc 4, zahraju měsíc 4, pak zahraju těch 50. No jasně, tam máš živáky. A je to. A tím teda... No my jsme ještě byli jistoty. Teda ty máš šavky půl umřeš, protože já budu mít přes 100 životů a ty si utapneš. A on tě odpálí. Já tě odpálím. Mně to přišlo úplně nesmyslný jako. Král. Ty jsi to sejmal a fakt mi to přišlo úplně nesmyslný. A tak já se ještě líznu. O to prosím. No. A ta, on by tady měl tak vysílat svých karet. Teď no, umřeš. Jako by tě se vezměl na vrchu, ale myslím, že to nezachránil. Ty mě vůbec nerozděli, že? Nevadí, první vyhrání z kapsy vyhrání. No jasně.